Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a tady to videjko bude jenom takový spíše informační, nebudu nic hrát, ale pro vás to bude velice uh, důležitý video, co se týče videí, který tady na tom kanále budou a no, vysvětlíme si. Já jsem dával před pár dnama, konkrétně uh, včera, tak jsem dával uh, do komunity příspěvek, který, který jako žánr videí se vám líbí nejvíc. Samozřejmě vyhráli Zero Momenty. Hnedka v vysu závě, jsou komentovaný replay, který, který, jsou tak nějak jako pořád, prostě jen stačí, když mám bitvy. A hnedka v závisu recenze, který chcete fakt hodně a i mi hodně píšete o recenze, a, že vám chybí a uh, já jsem si řekl, já jsem si řekl, že jo, tadyhle to bylo v komentáři, tak tadyhle prostě recenze, je to dost, jakože, uh, omývalo se to tu docela hodně. Já jsem se rozhodl, že jak už jako název tohoto videa vypovídá, uh, se pokusím zrecenzovat znova všechny tanky uh, ve hře od týru, řekněme, já nevím, šest vejš, nebo sedm a vejš, protože reálně, nebo takhle, ty šestky si asi ještě můžeme udělat pětky, Možná, možná některé pětky taky od týru čtyříž, asi to je totální jako ztráta času, ale určitě se pokusím zrecenzovat uh, všechny high týry z tří. Uh, jakože toho bude docela, docela hodně, uh, pak uvidíme. Asi, asi nejdřív začnu řekněme nějakýma vyššíma týrama, anebo napište mi do komentářů, uh, kterou, kterou třeba například liny byste chtěli vidět zrecenzovanou jako první. Rád bych to udělal tak, protože teďka budu mít docela hodně času. Rád bych to udělal tak, že by každý den vycházela jedna recenze. K tomu by mohlo vycházet ještě i další video, takže velmi, velmi pravděpodobně můžete čekat dvě videa každý den plus streamy. A vždycky by to byla nějaká recenze, která, což by byla teda každodenní záležitost, vždycky vy vyberete, nebo společně nějak třeba na streamu vybereme nějakou linii nebo nějaký tank, který budete chtít zrecenzovat, takže Třeba můžete napsat do komentáře i nějaký jakože jeden tank, ne třeba celou linii, nebo oboje, třeba nejvíc lajkovaný komentář, nebo co, co, co se tam bude nej, nejvíc opakovat, tak tomu vyhovím a začneme tím. Ale je to hlavně z toho důvodu, že moje starý recenze jsou fakt starý a ta hra se za ty roky, jakože některý tanky mám prostě z recenze zby čtyři roky zpátky a doba se hodně změnila, ta hra se hodně změnila, takže takže, tak, takže můžete čekat spoustu, spoustu nového kontentu, uh, spoustu recenzí na tak nějak, na tak nějak cel všechny, všechny uh, tanky vyšších týrů ve hře. Uh, Některé tanky budou docela mýmy, takže <laughs> se máte na co těšit. Já doufám, že se vám tady tuto informaci udělala radost, doufám, že uh, se vám budou moje recenze líbit stejně tak, jako se vám líbily dřív, Budu je dělat úplně stejně, jako jsem je dělal dřív, to znamená, Projedeme si vždycky moduly daného tanku, projedeme si daný silný, slabý stránky, vybavení, potom si ukážeme nějaký gameplay. Um, takže, takže tak, doufám, že jsem všem tady těm, všem vám, kterým chybily moje staré recenze, udělal, udělal teďka radost. A doufám, že, že to pomůže mýmu kanálu zase se dostat mezi trošku větší povědomí. Tak jo, určitě mi teda napište do komentářů, co si myslíte o tomhle mém nápadu, začít znova recenzovat, napište mi nějakou lini nebo nějaký tank, který byste chtěli vidět a budu se vás těšit u nějaký teda recenze, která pravděpodobně vyjde hnedka, přemýšlím se hnedka zítra, protože já mám teďka pro vás připravených opravdu jakože hodně replayů, hodně replayů, ale můžeme s tím začít asi poměrně brzyčko. Takže tak, moc krát děkuji za vaši přízeň, moc krát děkuji, že tu se mnou jste a... Doufám, že se vám budou moje staré recenze líbit. Tak jo, mějte se moc pěkně a u nějakého dal dalšího videa, streamu nebo recenze se zase vidíme. Mějte se a ahoj.